Učitel filozofie jednoho dne přišel do třídy. Vzal ze šuplíku nádobu a naplnil ji až po vršek velkými kameny. Potom se zeptal studentů, zda je nádoba plná. Studenti byli přesvědčeni, že ano. Potom profesor vzal krabičku z kamínky a vysypal je do nádoby z kameny. Zatřásl nádobou, kamínky propadly do mezer mezi větší kameny. Profesor se zeptal znovu, zda je nádoba plná. Studenti se pousmáli a prohlásili, že ano. Ale profesor vzal krabičku s velmi jemným pískem a vysypal ho do nádoby. Samozřejmě, že písek vyplnil i ty nejmenší mezírky mezi kameny. Teď už byla nádoba opravdu plná. Potom profesor řekl, touto ukázkou jsem chtěl znázornit, že život je jako tato nádoba. Kameny znázorňují důležité věci ve vašem životě. Jsou to vaše rodina, partner, zdraví, děti. Prostě všechno, co je tak důležité, že kdybyste to ztratili, bylo by to pro vás velmi zlé. Kamínky znázorňují méně důležité věci, například auto, dům nebo vaše zaměstnání. A písek zobrazuje všechno ostatní. To jsou všechny malichernosti, půtky, šarvátky, nesmyslné dohady, vnitřní nenávisti a malichernosti. Snahy o vítězství za každou cenu. Když dáte písek do nádoby jako první, nezůstane vám žádné místo pro kameny. To stejné platí i v životě. Když budete ztrácet čas a energii na drobnosti, materiální věci, nikdy nebudete mít čas na věci, které jsou skutečně důležité. Věnujte pozornost rozhodujícím věcem ve vašem životě. Hrajte si se svými dětmi, vezměte svého partnera tancovat. Vždy bude čas jít do práce, uklidit dům, uvařit oběd, nakoupit. Dejte si záležet na kamenech, věcech, na kterých vám skutečně záleží. Určete si své cíle a priority. To ostatní jsou jen kamínky a písek. S finančním plánem je to stejné jako v životě, však také finanční plánování je součást života. Také ve finančním plánu bychom měli věnovat nejprve prostor věcem důležitým. Typické důležité věci jsou vlastní bydlení, spoření si na důchod a nebo studia dětí. Teprve potom vytvoříme prostor věcem, které jsou méně důležité, typicky auto, dovolená a nebo vybavení bytu. A to všechno dáme do souvislostí s výdaji běžného měsíce. Jedině tak máme zajištěno, že budeme mít dost peněz na všechny složky finančního plánu. Finanční plán můžeme založit nejdříve na výdajích běžného měsíce, potom se podíváme, kolik máme peněz na auto, vybavení bytu a dovolenou, ale problém je v tom, že pak nám nezbyde moc peněz na ty velké a opravdu důležité věci. Asi nám ještě zbydou peníze na vlastní bydlení, i když se budeme muset trošku uskromnit. Možná, že nějak zvládneme studia dětí, i když tam budeme taky muset přistoupit k nějakým omezením, ale určitě už nám potom nezbydou peníze na spoření si na vlastní důchod. Proto u finančního plánu začínáme u velkých a důležitých věcí, jako je bydlení, důchod a nebo studia dětí. Teprve potom zařaďme do finančního plánu věci méně důležité, jako je auto, dovolená a nebo vybavení bytu. A to všechno dejme do souvislostí s výdaji běžného měsíce. Jedině tak máme zajištěno, že nám finanční plán bude dobře fungovat.